Motoristé přijíždějící do Chrastavy po Liberecké ulici vědí, jaký je její neradostný stav. Obzvláště prohlubně v dolní části ulice rozhodně nepřispívají k bezpečnému provozu. Proto jistě občané uvítají celkovou opravu, i když to bude přechodně znamenat jistá dopravní omezení. Silnice je majetkem Libereckého kraje a proto jsme dali slovo nejpovolanějšímu radnímu pro dopravu Libereckého kraje Vladimíru Mastníkovi, kterého vyspovídal náš starosta Michal Canov. Já zde vítám radního pro dopravu pana Vladimíra Mastníka, který nastoupil před 3,5 roky do úřadu. A od té doby Liberecký kraj udělal Chrastavě, dá se říct, nemožné. Nádražní ulici, Andělohorskou ulici, Frýlanskou ulici, Vítkov. Prostě všechno možné, co tady v Chrastavě bylo, opravil, zrekonstruoval silnice. Zbývá poslední komunikace, co ještě hotová není, Liberecká. Takže já jsem rád, že jsem paní Vladimír Mastník přijel a rovnou se zeptám, jak to vypadá s Libereckou ulicí. Já bych vám chtěl říct, že jako bývalý starosta Lomnice nad Popelkou jsem vždycky obdivoval Michala, co všechno dokáže prosadit. Když jsem přišel na krajský úřad, tak jsem pochopil jeho způsob. Příklad Liberecké ulice. Pošle mail, že na tu ulici chce 25 milionů. Tak jsme se tomu všichni zasmáli. Michal přišel, nejdřív zmlátil vedoucího dopravy Čápa, pak zmlátil mě, pak ještě nějaký chlapi na dopravě. Musím říct, že ženy nemlátil, on je gentleman, to ne. To, co předtím říkal pan radní, jak je tam mlátím, já je nemlátím, já jsem hodný člověk. Takže jsme prosadili na Libereckou ulici, je to krajská silnice, jsme prosadili 25 milionů, je rozpočet. A termín realizace? No pokud to stihnou síťaři, to znamená plyn, tady plyn, voda tady ještě bude, tak samozřejmě realizace v letošním roce. Výběrové řízení probíhá, během měsíce bude uzavřeno. Takže akce bude realizována a doplním, že se na akci bude podílet i Chrastava, 5 miliony na ty doprovodné věci, počínají chodníkem, konče různými jakými odbočkami a tak dál. Takže se těším, až dílo bude hotovo a dopředu už prosím všechny o trpělivost, až budou nějaká ta dopravní omezení. Takže já děkuji. Naschledanou.